Ahoj, zdravím vás v téhle těžké době z domácí karantény. Já jsem vlastně už třetí týden zavřená na chalupě, protože jsme se vrátili z posledního svěťáku ve Švýcarsku, takže jsme museli do povinné karantény, kterou se snažím poctivě dodržovat. Doma mám starou babičku a nechci nikoho nakazit, takže jsem se izolovala a vlastně i po vypršení doby tady trávím svůj čas. Doufám, že vy to děláte stejně. Musíme prostě v tuhle dobu se nějak tak všichni snažit dodržovat všechny ty nařízení, aby to co nejrychleji bylo za náma, ale musíme se snažit být i trošku aktivní, takže já, i když mám po sezóně, tak stejně se mi nechce vůbec nic nedělat, snažím se trošku udržet v kondici a vytvořila jsem si tady takovou provizorní tělocvičnu. Mám madraci, lahve používám jako naplněný vodou, jako závaží, mám tady nějaký gumy, válce, speciálně od mýho bráchy na kliky, výborná věc. Na dveřích té Erikso, nějaký gumy, takže zabavit se dá, snažím se cvičit každý den, tak doufám, že to děláte stejně, zůstaňte pozitivní, zůstaňte silní a hlavně chraňte sebe i svoje okolí. Mějte se fajn, čau.